side poster. I search for you. Drinking shy. We'll stumble the night. Oh, this is awesome. I've packed my things. Darling, you've pulled my strings. Barunko, Přemku, vážení svatební hosté, když se na vás dneska dívám, jsem přesvědčený o tom, že jste si vybrali oba dobře. Když se dívám na vaše rodiče, doufám, že jsou na vás hrdí, kam jste to společně dotáhli, protože je to z velké části i jejich zásluha. Já bych vám chtěl popřát, abyste měli dlouhý a spokojený, šťastný, společný život. Žijte ho tak, abyste se nenudili ani minutu, abyste byli pořád spolu, kdy to jen půjde, abyste byli pořád se svou rodinou. Jsou to strašně vzácný a šťastný chvíle a brzo to poznáte. Já bych vám strašně přál, abyste měli dostatek lásky, dostatek zdravého rozumu a dostatek síly a odvahy na to, když to chvilku nebude žádná legrace. Abyste i tyhle chvíle měli za život, protože život takový je. A já osobně mám stejně rád cestování jako vy. Víte to dobře. A já vás vidím na cestě. Pan farář vám dneska otevřel dveře, tak jak říkal před vchodem, a před vámi je cesta, kterou půjdete společně. Máte dobře nevyšlápnuto? Tak běžte. Já, Přemek, odevzdávám se tobě, Baru. Já, Barbora, odevzdávám se tobě, Přemku. A přijímám tě za svou manželku. A přijímám tě za svého manžela. Slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých. Ve zdraví i nemoci, hojnosti i nedostatku. Chci tě ctít a milovat po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Good.
bych jenom v rychlosti chtěl využít to, že dneska máme 50. výročí přistání člověka na měsíci. A chtěl bych vám popřát, aby kdykoliv se podíváte na měsíc a na noční oblohu, abyste věděli, že tady jste jeden pro druhýho, abyste se měli rádi.